Ahoj, já jsem Evil Mind. A tohle video jsem natočil, protože se mi konečně podařilo najít tým do Premier Cupu, který není frustrující a se kterým se mi relativně daří. Autorem té ideje je hráč jménem Kinlihor a mohli se to vidět předevčírem na kanále FPS. Základem toho buildu je používání Snorlaxe a jeho move Skullbash na zachytávání matchupů, který by Snorlax nějak normálně prohrál, ale protože lidi nečekají, že budete mít takový move, tak můžete ten matchup vrátit. V prvním boji mám suprový lead, ale protože dělám video o Snorlaxovi, tak jsem automaticky hned svapnul Snorlaxe. Místo toho, abych správně dal Togekise a v klidu si to sfarmil. Takže teď mám sice trošku problém, ale pořád můžu demonstrovat, jak funguje Skullbash tam, kde by normálně byl očekáván Borislav. A bum, prošel. Díky tomu teď jsem schopen udržet svou prioritu a zbylé dva minisouboje uspořádat tak, jak budu chtít já. No, ještě se jako myslím, že teď třeba nebudu štítovat, protože nic, co má Magnezone, mě nemůže ohrozit, navíc to byl bait. Plus jsem si skoro jistý, že vzadu má ještě Metagrosse. Takže teď musím jako se rozhodnout, jak tam zabudu toho Togekise, protože teď potřebuji Swamperta pro oba zbylé soupeře. A proto teď zaštítuju, abych udržel Swamperta poživu, přestože to byl další bait. A jdu Togekisem, abych odebral aspoň něco, protože jsem si jistý, že zbytkem Swamperta dokážu porazit Metagrosse, pokud bude aspoň trochu oslabený. No, 1-1 na štíty, sice jsem na půlce, ale mám nějaký náskok energie, takže by tohle neměl být problém v klidu dotáhnout. Druhá hra zase lead pro mě. To je až skoro neuvěřitelný, protože normálně tak v 80% hned swapuju Snorlaxe. A teď jsem byl upřímně trochu zaskočený. Tohle je vůbec první Venusaur, který ho vidím, ještě navíc Shadow. Takže jsem se rozhodl radši štítnout, protože zase potřebuju získat hlavně svých prioritu. A nepokouším se o Skullbash, protože mám ze zkušenosti vím, že lidi, co hrajou Shadow Pokémony, většinou štítují úplně všechno. Takže tam prostě budu pražit. Tady jsem zkusil, kolik vlastně ten frenzypad udělá, abych měl představu, jestli budu muset dávat další štít. A v téhle chvíli jsem odhodlal jeho dát. Trochu a obavu, že je, protože on nabíjí dost jako rychle, že by se mohl dostat dalším útoku, ale nestalo se. Takže jsem udržel switch prioritu a ještě navíc aspoň nějaká chip damage do toho Dragonite. A teď je to zase stejná písnička. Togeki jsem s farmem Dragonite. A když swapne, tak mám připravenýho Swamperta. Je jedno, že má štít navíc, protože nic, co může Magnezone dělat, mě nezabije. Teď jsem úplně jako nepochopil, proč dával ten, jako jestli si myslel, že mám štít, nebo co. Jestli mě bejtoval do nula štítů. To bylo jako trošku zvláštní. No, naopak jsem rád, že
No, tady to byl jako nesmysl, nevím, proč mě nesfarmil, jako, když jsem ještě jsem neměl timer a soupeř to vzdal. Tak, a než hra najde dalšího soupeře, na koho to funguje nejlíp? Úplně nejlíp to funguje v souboji Snorlax versus Snorlax. Tam ten, kdo má Skalbeš, vždycky vyhraje, protože ve chvíli, kdy se zvýší defenziva, jako vedlejší efekt toho útoku, tak už vám neublíží ani soupeř, co má Snorlax se superpower, který jakož většinou nabíjí dva, tak mu trvá nabití díl. A potom to skvěle funguje na Togekise. Togekis nečeká, že byste měl vůbec něco, čím by ho mohlo ohrozit. Proti Dragonite-ovi nebo Gyaradosovi občas někdo zaštítuje, protože si myslí, že dáváte Outrage. Slabinou téhle sestavy jsou fighter Pokémoni, speciálně fighter na lídu, protože v té chvíli Swampert nic moc counter a Snorlax se nemůžu swapnout. A tak konečně máme soupeře a to je další jako věc, co nerad hraju, Mirror. Jelikož můj Swampert je tam hlavně jako counter na Metagrosse, který nepochybně číhá vzadu, tak si nemůžu dovolit o něj úplně přijít. Proto začínám tím, že zmiroruju to, co udělá on, když zaštítuje, zaštítuju, když ne, nezaštítuju. A po druhý dávám štít vždycky, protože potřebuju, aby mi zůstal alespoň trochu zdravý Swampert na cokoliv na něj bude slabýho vzadu. Takže štít. A přesně to vyjde tak, že sfarmím a zůstane mi nabitý Swampert. Teď ovšem ten matchup proti Dragonitovi obtížnější v tom, že mám už o štít míň v téhle chvíli, takže si nemůžu dovolit prostě teď zaštítovat. Normálně bych ten štít dal, abych si nabil Skalbeš relativně jakoby si zachování životů. A teď už vidím, že pořád nemůžu dát štít a už nemá smysl dávat Skalbeš, protože teď to prostě zaštítuje, protože si bude myslet, že to je Outrage. Takže dám aspoň nějakou damage. Ale účel to splnilo, protože jsem vlastně uzdržoval dost času, že už mám skoro můžu přepnout. Teď jsem nesmyslně kliknul rychle, teď jsem si to všiml pozdě, ale i tak timer skoro uplynul, takže se dokážu předsvaknout a jelikož on swapoval, nenechal toho Dragonita umřít, tak mám přesně ten matchup, co jsem chtěl, přestože switch prioritu jsem prohrál. No, můj jediný win condition je teď. Ano, jsem nepochopil, proč to, jako, já bych byl ochotný o farmy do konce, ale naštěstí nebylo třeba, protože mi tam svapnul sám a v téhle chvíli určitě nemá nabitý hurikán, protože dobíjel Snorlaxe. A tím pádem moje win condition se stejně nezměnily a vyšlo to přesně. Tak, čtvrtá hra je přesně ta slabina, o které jsem mluvil, Fighter v lídu. Machamp je horší. Tady naštěstí vím, že jeho charge move se nabíjí dlouho, takže si můžu dovolit úplně komfortně tady zůstat a zaštítovat cokoliv přijde, protože vím, že ten matchup jako vyhraju. Proti Machampovi, a tady vůbec jsem neviděl, kdy swapnul, fakt jako pěkná hra, ale teď už to je samozřejmě jako easy ve chvíli, kdy já získávám navrch. Proti Machampovi to je špatný, že pokud se on rozhodne, že obětuje oba štíty, tak ten úvodní minisouboj nevyhraju a tím pádem mám pak jako smůlu a pak závisí to opravdu na tom, co je vzadu a jestli mi případně na něco projde Skalbeš. Ale prohraju jak štíty, tak prioritu. Takže ve chvíli, kdy jsem si jistý, že ten matchup na lídu bude dvakrát štítovat, tak většinou zkouším nějaký zoufalý jako přepnutí. Zpravidla má smysl obětovat Togekise i proto na tom Swampertovi
na tom Svampertovi nemám Earthquake, abych měl aspoň nějakou šanci, když zůstanu loknutý proti něčemu, co lítá. Tak, tady jsme se dostali v klidu, jako bez šítů. Je to jako easy. Easy dohrání. Sice se nakonec tomu Dynamic Punchi dostal, ale prostě nemyslím si, že tohle je lepší volba než Machamp, protože prostě ty jeho útoky se nabíjejí strašně dlouho, takže si můžu dovolit tam v klidu dát Snorlaxe a dofarmit ho. A zase Magnezon. Přísahám, že to jsou jediný tři Magnezony, co jsem viděl celý den. A teď je krásně vidět ten Snorlax versus Snorlax. A můžu úplně bez problému nabít. Jsem dokonce rád, že neposílá ty body slamy hned, ale že fejkuje tak něco, že natahuje na nějaký svůj větší to, co má. To mi umožní nedostat žádnou damage, dokud ještě nemám ten bonus. A teď ve chvíli už ho mám, tak už je jedno, co má. Protože Bodyslam dělá úplně nic. Myslím, že teď bude zřejmě jeho většímu. Asi Earthquake. No, Earthquake. Vůbec nic. Prostě teď jsem úplně jako v pohodě. Můžu dělat cokoliv. Nemusím používat žádný štíty. Respektive štíty použiju až ve chvíli, když budu vidět, že ke konci se to blíží a on bude ochotný třeba zaštítovat a tu switch prioritu si udržet. Takže vlastně to je jediný, co, kde ten štít jako můžu použít. Ani kdyby měl superpower a nabíjel na něj, ten se ani nepokoušel. Občas lidi zkoušejí pak superpower, ale i superpower do toho schoolbash defensu bere asi 25%, i ten první něco takového, že absolutně není třeba to štítovat. Teď ještě pěkná otázka, jak ten defense mě brání i proti quick ataku, co není vysloveně super efektivní. Tady si myslel Magnezon, že mě prostě sfarmí. A ve skutečnosti nakonec bude muset ten charge move stejně dát, protože jsem ho dofarmil jenom Likem a Bodyslamem skoro až ke smrti. A teď zase díky tomu mám mnohem snadnější zbytek toho souboje. Svampert vzadu, to taky nic moc, ale v téhle chvíli vím, že nemám jakoby jiný použití pro toho Togekise, takže tam prostě dám Togekise. Pravděpodobně bych vyhrál, kdybych štítoval i ten matchup Svampert proti Svampertovi, ale nedělám to rád. Občas mám problém, můžu to lagnout, nespočítáte správně quick move a výsledek bude špatný, takže radši obětuju Togekise, který má prostě horší matchup proti tomu Magnezonovi vzadu, i když teď jsem ho stejně dorazil, protože prostě už neměl energii. No. A to je všechno. Díky za pozornost a třeba zase někdy na viděnou.